Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde dneska zase jednou nebude řeč o literatuře, ale e, spíš se chci... No tak ještě asi jednou to dáme, vyjdeme. Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde dneska zase po dlouhé době, no ne zase po tak dlouhé době, se nebudeme bavit o knížkách, ale spíš chci rozebrat nějaké myšlenky, které se mi poslední dobou hodní hlavou a chci si je prostřednictvím tohohle videa uspořádat. Na to je YouTube ideální, že když chcete něco promyslet a nemáte zrovna po ruce nějakého kamaráda, který s vámi o tom může debatovat, tak to můžete prostě nahrát na internet. A jako obvykle u těchto literárních videí nebudu říkat nic normativního, spíš budu jenom přemýšlet na hlas. A mimochodem, pokud se díváte na tohle video, tak za prvé možná vidíte, že je tady v té místnosti kouř a za druhé, že mám ruku divně vykloněnou na stranu, to je proto, že jsem teďka právě vařil a, a spálil jsem si palec, takže tady mimo záběr chladím v, v, v ledové vodě, <laughs> takže no, víte jak to je. A dnes se tedy podíváme na fenomén zvaný antiintelektualismus, což je dlouhé slovo, které se vžilo díky knižce Anti-intellectualism in American Life od amerického historika Richarda Hofstedera dostal se tu knižku i Pulitzerovou cenu mimochodem. Ale zjednodušeně ten termín můžeme vysvětlit jako obecnou nedůvěru v intelekt, intelektuály nebo vědu. Očividně mě tohle téma napadlo s ohledem na pandemii, co nám tu už přes půl roku vesele zuří. A stejně jako kdykoliv v minulosti, když se objeví nějaké velké téma, najednou se k němu vyjadřují úplně všichni. Zubaři, politici, zpěvačky a herci, Samostatnou kapitolou jsou pak anonymní nebo poloanonymní účty na internetu. Jejich majitelé jsou o své pravdě přesvědčení ještě mnohem pevněji než ti zpěváci. V českém kontextu se používá takový ten vtip, že před nějakými těmi pěti nebo šesti lety si těch několik milionů českých fotbalových trenérů udělalo rekvalifikační kurz na teologii islámu a blízkovýchodní politiku ale letos se k tomu ještě během letních kurzů dodělali doktoráty z virologie a epidemiologie. A já očividně nebudu mluvit o tom protivném viru, protože pokud situaci chápu správně, tak se zatím nedokážou shodnout ani skuteční odborníci na to téma. A prostě se spíš čeká, jak se bude situace vyvíjet. No ale když už teď nemůžu chodit ani na ten pitomý fotbal, tak jsem taky blízko radikalizaci. No nic. <laughs> Takže odpor k intelektuálům, vědcům nebo odborníkům je v současné společnosti, myslím, zakořeněný celkem hluboko. Je především na úrovni různých konspiračních teorií. Ale dokonce bych řekl, že se stal součástí nějakého lidového folkloru. Lyotard by řekl, že se z něj stal mýtus. Řekl, kolikrát jste slyšeli nebo i sami použili takové ty fráze, jako vědci odtržení od reality, kteří nechápou skutečný život. Moderní umění není žádné umění. Intelektuálové zavření mimo realitu ve svých slonovinových věžích. Nebo kritikům se ten film nelíbil, tak to bude určitě dobrý. Nebo mě třeba napadla i taková ta pověra, že v drahých restauracích je se dává málo jídla a člověk se pak musí jít dorazit do fast foodu. já se teda obvykle stravuju dost mizerně, tak napovídá můj palec ale jednou v životě jsem s chodou náhod skončil na večeři v jedné italské restauraci, která měla Michelinskou hvězdu a když jsem dojedl, tak jsem byl tak narvaný, že jsem se z té hospody málem ani nedokázal vykutálet. No a tyhle všechny případy se samozřejmě vztahují na ně jako na jednotlivce, ale antiintelektuální nálady často využívají politici nebo celé ideologické systémy, Žeho? protože antiintelektualismus byl důležitou součástí fašistických i komunistických režimů. V případě fašistů to byla třeba eugenika, spalování knih nevhodných autorů, a šikana intelektuálu, jako byly třeba Maria Remark nebo Edmund Husserl. A mimochodem, anglická Wikipedie dokonce uvádí jako příklad antiintelektualismu komunistických režimů ten normalizační narrativ vykreslující Václava Havla jako nebezpečného intelektuála vzdáleného životům skutečných lidí tenhle příběh o Havlovi v Česku přežil i sametovou revoluci. Že? A obecně navíc platí, že vzdělaní lidé jsou pro totalitní režimy nebezpeční, protože je v jejich případě pravděpodobnější, že dokáží zorganizovat nějakou formu odporu. No, abych uvedl třeba ještě nějaké méně známé případy, tak že, třeba argentinský diktátor Juan Carlos Onganía, nebo jak, jo, tak ten provedl v roce 1966 variaci na nacistickou noc dlouhých nožů, kdy vlastně na univerzitě v, v Buenos Aires zpětně se ten zátah označuje jako noc dlouhých obušků. Můžete si to vygooglovat, pokud vás zajímá víc. Nebo extrémní byly potom že Pol Pot a jeho rudí kmérové, kteří se pokoušeli vyhladit jakoukoliv inteligenci zcela systematicky. Kdy zatímco v sovětském bloku existovala jako přijímaná třída, takzvaná pracující inteligence, tak v Kambodži mohli přežít pouze farmáři, jakožto jediný skutečný proletariát. No. A intelektualismus -int neustále pozorujeme i u lidí, že jo, s demokratickými ideologiemi. Konzervativci se staví proti vědě, pokud objevy nejsou v jejich zájmu. Třeba pokud jde o klimatickou změnu, evoluční biologii nebo některé otázky, migrace. Progresivci se zase proti vědě staví v případech, kdy je ohrožená politická korektnost. A říkám to nejraději, ale hned důvěra vůči vědě a vědcům je hodně spojená i s postmodernismem. Protože celkem hodně postmodernistů chápe vědu jako nástroj útlaku vládnoucích tříd. A samozřejmě už je skoro evergreen nedůvěra vůči humanitním vědám. Protože když jste biolog nebo fyzik, tak, tak jste samozřejmě hvězdy, ale být třeba filmový vědec, kunsthistorik, filozof, nebo nedej bože či odborník na gender studies, stává se z vás v očích většinové společnosti parazit. Opět mě napadají fráze jako a tohle já platím ze svých daní, případně filozofické fakulty chrlí každoročně tisíce marxistů. Nemůžu mluvit za ostatní humanitní obory, ale všechny tři katedry českého jazyka a literatury na kamenných univerzitách, teda v Praze, v Brně a v Olomouci, nejenže nejsou marxistické, ale jsou převážně křesťansko-konzervativní. A mimochodem i ten odborník na gender studies toho samozřejmě ví o problémech spojených s pohlavím tisíckrát víc než kterýkoliv jarda z internetové diskuze, který v životě neotevřel ani třeba Judith Butlerovou, ale za to má načtené články z dnesu. No a jak už jsem říkal na konci minulého videa, dneska mi nejde o to dělat si srandu z neznalosti různých zájmových skupin, jako jsou ti Plochozemci a tak, ale spíš se na celý problém podívat pečlivě z nějakého synchronního i diachronního pohledu a pokusit se jo, probrat nějaké příklady z minulosti a najít nějaké struktury, které pak můžeme proskoumat, třeba ohledně jejich vztahu ke společnosti. A já asi zůstanu dneska u dvou případů, celkem známých, u českého sporu o rukopisy a u francouzské Drajfusové aféry. A zároveň neříkám, že k antiintelektualismu nejsou občas důvody pádné důvody. No. Abych jmenoval aspoň několik, tak z historie máme spoustu případů, kdy se většinová společnost, včetně vědců, vysmívala někomu, kdo udělal nějaký zásadní objev. Galileo, Koperník, snad i je Einstein, jestli se nepletu, to nemělo lehké úplně. Jo a čas od času se taky ukáže jako pravdivá nějaká konspirační teorie. Protože zkrátka nějaké ty tajné služby nebo armády očividně dělají věci, které mají zůstat utajené před veřejností. A samozřejmě vědci nebo obecně odborníci jsou tak jenom lidi. Dělají chyby, podvádějí, nebo se prostě občas mílí. Federer to taky občas napálí do sítě. Gordon Ramsay spálí večeři. A matematik si v rovnici nevšimne chybějící desetinné čárky. A abych nechodil daleko, tak když vidím, jaký jsem já doktor filozofie, tak se pak obvykle bojím jít do nemocnice. No a kde začít? Asi nemusím nějak podrobně rozebírat, že v období feudalismu byla obecně věda omezovaná vládnoucími strukturami, především církví, která příliš nestála o to, aby její věda bořila ty její staletí budované pravdy. Celý tenhle problém schrnul pěkně upřímně protestantský puritán John Cotton, který už někde v polovině 17. století napsal, že čím je člověk vzdělanější, tím vhodnější je ke službě satanovi, nebo tak nějak. Přestože ve 20. století katolická církev vztah k vědě reformovala, a pokud vím, tak dnes je ten oficiální církevní přístup takový, že nespochybňují evoluci nebo velký třesk, ale, ale vykládají tyhle jevy prostě jako dílo Boží a, a pasáže z Bible, které vědě odporují, chápu jako metafory. Že jo? Vatikán má dokonce vlastní vědecký institut, který založil už někdy ve 30. letech jo? papež Pius XI. Což je docela zajímavé, protože pokud vím, tak když si papež zvolí jméno Pius, tak se hlásí ke konzervativní politice. Předchozí Piové se mimo jiné stavěli třeba i odmítavě k modernismu. A tu já se zabíhám do teritorií, o kterých toho moc nevím, takže toho nechám. <hým> no a pravda ale je, že spousta současných populárních konspirací do větší či menší míry vychází z náboženských kruhů, že jo. Ať je to plochá země nebo Kyvanon. No ale prostě feudalismu se nemusíme věnovat nějak podrobněji. Ale osvícenské hnutí v podstatě stavilo na racionalitě, vědě a poznání. A především 19. století samozřejmě přineslo možná největší skok ve vývoji vědy. Se těžko hodnotí, že jo, teď je taky asi velký skok ve vývoji vědy, ale prostě můžeme začít ve starém dobrém století páry. A zajímavé je, že v té době vycházeli. Útoky proti vědě především z různých nacionalistických východisek. Evo, nacionalismus není v tomhle kontextu asi úplně správné slovo. Spíš něco jako spory o národní charakter. Já bych to nějak ilustroval. Tak ten zmíněný Richard Hofstadter ve své knižce o americkém antiintelektualismu píše o tom, že v americkém národním narrativu vždycky dominovala ta představa ideálního američana jako člověka, který se dostane k majetku prostřednictvím tvrdé práce své hodnoty odvozuje z životní zkušenosti na místo z knih. Kromě toho byla tenkrát ještě Amerika do větší míry země postavená na zemědělství. Při farmářské práci vám zkrátka znalost třeba takové tradiční filozofie prostě nebyla k ničemu. Modli se a pracuji. No a pokud jde o Evropu, tak je pro nás zajímavé, že jeden ze dvou zásadních případů antiintelektualismu se odehrál u nás. A ten druhý ve Francii, Dreyfusová aféra. Ale u nás v 19. století došlo k tomu slavnému sporu o rukopisy, což je téma, kterému bych se chtěla asi někdy do budoucna věnovat samostatně a podrobně. Ale dneska aspoň v rychlosti vysvětlím, o co se jednalo. Ale myslím, že to je středoškolská látka. Každopádně v letech 1816 až 1818 nalezli dva vlastenečtí básníci, děvčata, Josef Linda a Václav Hanka, oni našli tři rukopisy s jim říkáme píseň Vyšehradská, a rukopis Králové dvorský a rukopis Zelenohorský. No, ten poslední jmenovaný nenašli. Ten někdo zaslal anonymně poštou. Jo, a na první pohled se jednalo o staročeské památky, možná z 13. nebo 14. století. A dneska už víme na 100%, že to byly padělky, které napsali nejspíš právě Linda Zhankou. Nevíme to úplně jistě. Jo, a mimo jiné z vlasteneckých důvodů, aby dokázali v rámci bojů o obnovení českého jazyka, že čeština je funkční jazyk nejenom lingvisticky, ale i literárně. a právě proto se nad podivnými okolnostmi nálezu nikdo moc nepozastavoval. Prakticky celý národ přijal ten objev s radostí a nepochyboval o jeho pravosti. A říkám celý národ, protože na začátku 19. století prostě byla literatura obrovské celonárodní téma. Prostě něco jako je dneska Netflix a Karel God. Jenže Josef Dobrovský, mimo jiné proslulý vědeckou poctivostí, tak on označil jeden z těch rukopisů, rukopis Zelenohorský za A hlavním jeho důkazem bylo to, že gramatika rukopisu naprosto přesně odpovídala předpokládanému stavu českého jazyka, údajné doby vzniku, jenže ty předpoklady byly pouze teoretické. Takže bylo prostě nesmysl, aby čeština vypadala přesně tak, jak si Dobrovský a ostatní lingvisti mysleli, že čeština vypadala. Prostě Dobrovský se stavil nějakou představu o, češtině ve 13. století a rukopis Zelenohorský přesně odpovídal té jeho představě. Takže on sám prostě chápal, že takhle jednoduché to není. No a proti Dobrovskému se ale postavila většina ostatních významných postav té doby. Mimo jiné Jungman, Palacký, Pavel Josef opět všechno, že jo, středoškolská jména. A zajímavé je, že často ne ne neargumentovali vědou, ale spíš se odvolávali na dobrovského stáří a duševní chorobu. A huminem. A zatímco zahraniční intelektuálové pravost rukopisů odmítali, jak přímo pomocí linguistických rozborů, tak i nepřímo. Třeba poukazováním na to, že báseně vlastenecká, idealistická, oslavuje slovanství a pomíjí vztahy k Německu. Což všechno bylo vzhledem k situaci českých zemí ve 13. a 14. století nerealistické. No ale to bylo Čechům jedno, protože co je jim do názoru nějakých cizinců, že? No a když se proti pravosti rukopisu vyslovil nějaký domácí vědec, stal se z něj nepřítel národa, který se snaží podrývat národní hrdost zrazuje český národ. No a přestože v 80. letech 19. století prokázala řada vědců, mimo jiné, že Masaryk nebo lingvista Jan, Gebauer, že se z jistotu jedná o padělky, tak zůstává pravost rukopisů tématem dodnes. Ještě dneska existuje tzv. Česká společnost rukopisná, která obhajuje pravost rukopisu, přestože veškeré důkazy o nepravosti jsou prostě naprosto neprůstřelné. Jenom abych zůstal u jazykověry, tak v rukopisech se objevují třeba slova, která vznikla nebo byla přijatá z jiných slovanských jazyků až během národního obrození. Navíc se potvrdilo dobrovského podezření ohledně gramatiky, že dneska už víme, Celkem dobře, jak vypadala gramatika 13. století. A, a gramatika rukopisů ji prostě neodpovídá. No a ale všemu tomhle navzdory dnes existují desítky lidí přesvědčených o pravosti rukopisů a je mezi nimi i řada lidí, kteří jsou ověšení tituly. Tohle je, myslím, krásný příklad toho problému, že když lidi něčemu chtějí věřit, tak tomu věří a najdou si způsob, jak se vyhnout vědeckým důkazům. A tohle si můžeme aplikovat i na současný svět, samozřejmě. Že? antiintelektuálové dnes totiž používají stejné argumenty, jako používali už v 19. století za pravosti rukopisu. V první řadě jsou to útoky ad hominem. Stejně jako tenkrát Jungman hledal za dobrovského odmítnutím pravosti textu duševní chorobu, tak je dneska běžné, že jsou nějaké faktické pravdy spochybňované prostřednictvím útoku na osobu, která s nepopulárním, ale pravdivým tvrzením přijde. A tím nemyslím třeba to, že dejme tomu, mě někdo řekne, že nemám pravdu, protože jsem očividně smažka, ale, ale taky pomocí sofistikovanějších metod, třeba po ukazování na něčí politickou nebo ideologickou příslušnost. Že takové to globální oteplování, nebo globálním oteplováním hrozí jenom ekoteroristi a neomarxisti. Taky mě zaujalo, jak si popírači klimatické změny vyhrají s tu Grétou, už nevím, jak se jmenuje příjmením, Trautumberkova. a poukazují na to, že, že má nějakou zase duševní poruchu a že sama při tom svém výletu lodí vyprodukovala větší uhlíkovou stopu, než kdyby letěla letadlem a tak dále. Jako kdyby na čemkoliv z toho záleželo, když ona není vědec ani odborník na klima, ale prostě jen aktivista. Tedy někdo, kdo se snaží poukázat na nějaký problém. A mimochodem v tomhle ohledu dělá Milá Greta jako přesně to, co chtěla udělat, že jo? protože z klimatické změny se staly jedno ze stěžených témat. A já samozřejmě nemám nejmenší tušení, jestli je klimatická změna vážně tak velký problém, jak klimatologové tvrdí. Vlastně prostě nejsem odborník, ale přesto tomu věřím, protože zkrátka jo, akademický publikační proces je něco, co prakticky není možné odejít, obejít. Jo? A samozřejmě 97% klimatologů říká, že klimatická změna samozřejmě je Jo, zkrátka, pokud chcete publikovat nějaký vědecký článek, tak ho musí přečíst dva anonymní recenzenti a potvrdit, že ten text je v pořádku. Případně vám ho vrátí k přepracování nebo ho úplně odmítnou. A samozřejmě občas může něco proklouznout. Jo. Někdy se to dělají úmyslně, aby se rozjela debata, ale v tu chvíli zavětří všichni ostatní odborníci z oboru příležitost, protože vyvracení chyb z jiných vědeckých článků je nejlepší způsob jak hrabat z akademické body a tedy peníze. Takže pokud už se náhodou stane, že chyby ve studiích neobjeví recenzenti, tak je pak zaručeně objeví někdo jiný z té vědecké komunity daného oboru. No a přesto si všimněte, kdo se obvykle k tématu klimatické změny vyjadřuje. Buď různí novináři, komentátoři, politici, nedej bože youtubeři. A nikdo z nich nemá ponětí, jak celý extrémně komplikovaný proces klimatické změny funguje. Za to si ale přečetli pár studií na to téma a najednou mají jasno. Jo. Co na tom, že odborníci, kteří to studují celý život, tvrdí něco jiného. Jo. A tak stejně jako v případě rukopisu Králové Dvorského a Zelenohorského, půlka planety zavírá oči před vědeckými důkazy. Případně se z nich velice pečlivě vybírá to, co se shoduje s jejich narrativem, který je ze své podstaty ideologický. Jo a opět se používají takové ty praktiky, které sice jakýkoliv vědec prohlédne, ale některým lajkům stačí jako důkaz. Klasicky třeba argument, že se něco stalo v minulosti, tak se to stane i dneska. Že jo? Klasický případ popíračů klimatické změny je tvrzení, že někdy před 60 lety nebo kdy se strašilo tím, že dojde uhlí a uhlí nedošlo. Co na tom, že věda se od té doby posunula o 60 let? A co na tom, že tato dvě témata spolu vůbec nesouvisí? Přesto to řadě lidí stačí jako argument proti klimatické změně. A nebo že jo, nalezneme nějakou drobnou chybu, která nesouvisí se strukturou celého problému a na jejím základě schodíme celé tvrzení. Pět můžu z vlastní zkušenosti potvrdit klasickou situaci, kde řeknu ve videu dvě, tři faktické nepravdy. Což pak pro ně, nějakého diváka znamená, že veškerá moje tvrzení jsou blbost. Přestože ty moje chyby jsou nějaké drobnosti, které nesouvisí s celkovým smyslem mého tvrzení. No a nemluvím o tom, že nejčastěji poučují lidi, kteří sami nedají dohromady smysluplnou plnou českou větu. Tohle je obecně problém, kterému se tuším říká efekt Dunning-Kruger, nebo Dunninga Krugera. Tedy, že čím méně toho lidi o problematice vědí, tím jistější si jsou, když o ní mluví. Ale do toho nebudu zabíhat, protože pokud vím, tak Dunning-Kruger efekt, ten výzkum byl spíš legrace a není skutečně vědecky podložený. Každopádně tak se chci ještě jednou <coughs> vrátit do minulosti, konkrétně do Francie, přelomu 19. a 20. století, k takzvané Dreyfusové aféře. Mimochodem během ní vzniklo to úsloví, které dneska tak perverzně používá král všech antiintelektuálů Ben Chapiro, který že fakta se nestarají o vaše pocity. S tímhle ve skutečnosti jako první přišel naturalistický básník Emil Zola. Jo, a stejně jako v případě rukopisu Dreyfusová aféra je obecně známé téma. Tak, takže ho vezmu jenom šmahem. Alfred Dreyfus byl francouzský vojenský důstojník, pocházející z bohaté židovské rodiny, což bude důležité. No, on byl obviněný ze špionáže pro německou aféru, nebo měl předat pro, pro <laughs> německou aféru ze špionáže pro německou armádu. No, měl předat Němcům nějaké dokumenty citlivé, nevím přesně. Ja, opět, dneska už víme, že to bylo falešné obvinění. Přesto ale skončil Dreyfus na několik let ve vězení, respektive v trestanecké kolonii se stylovým názvem Děvlův ostrov. No a u soudu proti němu použili ukázkový případ pseudovědeckého postupu, kdy grafologové, tedy odborníci na písmo, srovnali rukopis, kterým byla psaná ta zpráva německé armádě s Dreyfusovým rukopisem a dospěli k závěru, že se od sebe oba rukopisy liší tak výrazně, že to Dreyfus musel udělat na schvál. A tohle očividně absurdní tvrzení podložili grafy, které byly tak komplikované, že jim nikdo nemohl rozumět, ale kdo jsme my, abychom se vzpírali vůli grafů, že? O tom nás pravidelně přesvědčují politici v otázkách Václava Moravce. Moravce. No a Alfred Dreyfus tedy skončil ve vězení a na jeho obranu se ale postavil básník Emil Zola, který napsal slavný otevřený dopis nazvaný, omluvám se francouzštino, že akus, tedy žaluji, a v tomhle dopisu podal několik důkazů o Dreyfusově nevině a odhalil skutečného vyníka, důstojníka s padoušským jménem Esterházy a obvinil celý francouzský vojenský i soudní systém z antisemitismu. Protože Dreyfus byl žid. A jak zareagoval francouzský soudní systém? Poslal do vězení Izolu. On tedy se zachránil tím, že utekl do Anglie, Esterházy ho postavili před soud, který ho ale zprostil všech obvinění. A Dreyfusův proces byl obnovený, ale Dreyfus byl opět shledán vinným a divadelní představení pokračovalo. No na francouzská společnost se rozdělila na dvě skupiny. A naprostá většina intelektuálu se po vzoru Emila Zoli postavila na Dreyfusovu stranu. A věřte nevěřte, v průběhu aféry se začalo používat samotné slovo intelektuál. A Dreyfusová aféra byla klíčová pro vývoj vnímání intelektuálů. Stejně jako v případě české hlzneriády, že? Byla totiž většinová společnost antisemická. A Zola a ostatní francouzští vzdělanci, kteří se Dreyfuse zastávali, se stali nepřáteli národa. Jeden z argumentů byl ten, že jakkoliv absur absurdně to může znít, že intelektuálové upřednostňují pravdu před národními zájmy. A přestože po nějakých deseti letech sporu byl Dreyfus konečně rehabilitovaný, tak termín intelektuál získal negativní nádech. Člověka, který je možná sice chytřejší a vzdělanější než já, přesto nemá pravdu. A nejspíše to vlastně zrádce. Oslouží slouží nějakému židovskému spiknutí. V dnešní době, že? Oblíbený argument Georgem Sorosem. Případně, když už jsme teda milostiví, tak to nemyslí ten intelektuál zlé, ale je to nepraktický vydátor, odtržený od reality. Když to je opět blbost ve většině případů. No a celý tenhle problém nedůvěry vůči vědcům se komplikuje samozřejmě s nástupem internetu, kdy stačí jednou kliknout do Google a hned je nám jasné, jak se věci mají. Je? Jak pravil doktor House, k čemu potřebujete doktora, když máte Google. No a tohle vám, tenhle přístup lidí vám potvrdí odborníci z jakéhokoliv oboru. Že to je takový ten kreslený vtip to nevyzní dobře, když to řeknu. Ale prostě, že tam přijde ta mrtvá vědkyně do pekla a, tam mi ďábel říká, tak vás pěkně vítám ve, vědeckám, ve vědeckém, pekle, paní docensko. Tohle je pan Karel. Jednou si o vašem oboru přečetl článek na internetu a teď vás bude až na věky poučovat o tom, proč si to dělalo blbě. A já myslím, že ideální příklad jsou právě ti doktoři. Co na tom, že celý život od rána do večera studujete medicínu a máte za sebou léta praxe, na Google píšou, že tohle čínská mastička na ten můj opar zabere. Co na tom, že fyzikové chápou, tuším už kolech pět tisíc let, že země je kulatá, ale když tenhle týpek na YouTube tvrdí, že ve skutečnosti je placetá. A samozřejmě současná situace, o které jsem mluvil ve videu o simulákrech, to celé ještě komplikuje. Že média totiž publikují různé popularizační nebo pseudovědecké texty o tématech, která zní zajímavě, a tak ani klikáme, ale nedudají k tomu zdroje a my si nemůžeme ověřit, jestli to je nějaká kvalitní recenzovaná studie. A kromě toho zkrátka z dějin víme, že i vědci nebo politici a aktivisti často úmyslně klamou veřejnost. Ať už jsou to různé průšvihy ve farmaceutickém průmyslu, algorová env environmentální politika nebo třeba ta slavná přísaha výrobců tabáku, že, že cigarety neškodí zdraví. No a když už jsem to načal, tu pandemii, tak reakce vědců i politiků na AIDS, že byla taky naprosto katastrofální. To by bylo dlouhé, dlouhé téma. A navíc, kdykoliv se objeví nějaký nesmysl týkající se třeba té alternativní medicíny, tak za ním obvykle stojí nějaký docent z do MSED, PhD. A samozřejmě, pokud někdo něčemu chce věřit, tak mu ke štěstí stačí to, že jeho názor podporuje alespoň ten jeden odborník z tituly. A i kdyby se nenašel ani ten jeden, tak co na tom, když vědci jsou stejně vlastně zrádci židozednáři a nemehla odtržená od reality. A jak jsem říkal na začátku, tak já pro tenhle problém nemám žádné řešení, protože prostě konspirační teorie se občas prokáží jako pravdivé, a intelektuálové občas podvádí nebo slouží ideologiím Přesto bych ale řekl, že největší šanci, jak se zorientovat v nějaké problematice, představují ty zmíněné vědecké časopisy a odborné studie, které často je možné dohledat i online, i když se obvykle musíte zaregistrovat přes Google nebo přes nějakou instituci. No, protože je zkrátka možné, že individuální člověk udělá chybu nebo podvod. Je oskromně smysl, aby udělal člověk chybu nebo, pod, nebo podvod a nepřišli mu na to ani recenzenti, ani kolegové z celého světa. Kteří odborné časopisy samozřejmě čtou. Hm. Takže se můžu na závěr přijít s aspoň jedním doporučením. Tak pokud je pro vás nějaké téma opravdu zásadní, ať je to migrace, nošení zbraní, rasismus a nevím, jaká další témata dnes hýbou světem, tak nespolehejte se na žádné jiné zdroje než recenzované vědecké časopisy. No, samozřejmě, pokud jde o věci, které vás prostě jenom baví a nechcete se jim nějak podrobně věnovat, tak člověku nezbývá, než si vystačit s popularizačními články nebo z názory novinářů a publicistů. A taky mimochodem pozor na fráze na to ti stačí selský rozum. A nestačí, že? Selský rozum je totiž taky třeba. Chytli jsme čarodějnici, můžeme ji upálit? A mimochodem, že jo, já taky pořád dokola opakuju, že mi nemáte věřit a máte si ověřovat cokoliv řeknu. Aspoň pokud je to pro vás nějak důležité zvlášť pokud nemluvím o literatuře nebo lingvistice, ale o filozofii nebo historii, protože to prostě nejsou mé obory. No, ale i v případě videí o literatuře zkrátka to video neuvěřili a neschválili další dva odborníci z oboru, kteří by mě upozornili na to, že jsem řekl nějakou blbost a máme upravit. No. A také zajímavé něco, co zní banálně, ale nenapadlo mě to, dokud to neřekl v jednom podcastu Fyzik Lorenz Krauss. Totiž, že úplně všichni, ať jsme vzdělaní a chytří, jak chceme, tak prostě věříme desítkám nesmyslů nebo polopravd a vůbec nás nenapadne nad tím přemýšlet, přestože prostě máme tolik různých zdrojů informací a internet. Já jsem si třeba celý život myslel, že je nezdravé spát v místnosti, kde jsou květiny. Protože nám to řekla, tuším, učitelka na základce a, a, znělo to tak nějak rozumně, že? protože je fotosyntéze. A až teďka na stará kolena jsem zjistil, že to je pověra, která vznikla proto, že se někdy před stolety v nemocnicích z pokoju na noc odstraňovaly květiny. Jenže to nebylo proto, že by brali pacientům kyslík, ale protože oni pacienti v noci zakopávali, když šli na záchod. No. Pokud máte nějaký podobný případ, kdy jste něčemu věřili naprosto bez pochybností a zjistili jste, že to není pravda, tak podělte se v komentářích. To by mohlo být docela, myslím, přínosné i pro ostatní. A to je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Nevím, že to asi nebylo úplně ucelené. A možná se k tomu tématu ještě někdy do budoucna vrátím. Ale příští týden se podíváme na poezii, zase zůstaneme v Čechách. Konkrétně se chci podívat na Smuténku od Jana Skácela. Že Skácel, myslím, je jeden z mála básníků českých, které ještě dneska někdo čte. A jinak víte, jak to funguje. Lajky, komenty, odběr, cokoliv dalšího co je dobré pro ten tajemný YouTube algoritmus. Případně čekněte Patreon. Tenhle nebo příští týden budu mluvit o poruše zvané afázie, což je asi jediná choroba, spíš prostě porucha, na jejíž léčbu si doktoři občas musí přizvat jazykovědce nebo odborníka na literaturu. A tak, no. Hmm, ještě něco jsem chtěl říct? Asi ne. Ciao.